dnešní etapa nám, spojovačka nám vyšla famózně, jak ta první, tak ta druhá. RZ byla slabší, protože jsme startovali díky ne včera úplně vydařené etapě více vzadu, takže nedařilo se prostě předjíždět, byla to úzká stopa, nedalo se moc získat, dalo se ztratit, my jsme dneska ztratili a v jednom sjezdu ve 140 km rychlosti kamiony před nás tam vyházely různé šutry a nebylo prostě kde uhnout, byla to setina vteřiny rozhodnutí. Vpravo bylo více šutrů, vlevo byl jenom jeden. Já jsem se rozhodl to poslat na ten jeden, nicméně doufal jsem, že se mi to podaří přeskočit na rozvor a chytil jsem ho levým zadním kolem, ale podařilo se kamion udržet na cestě a nic zásadního se nestalo, akorát výměna defektu nám trvala přes 20 minut, docela dost času. Kolo bylo hodně horké, nicméně patří to k tomu a valíme dál, prostě netěším se moc na zítřek, protože nemám rád ty bramborové věci, nicméně se k tomu pomalu, ale jistě blížíme a nějak se s tím zkusíme poprat. Zkusíme samozřejmě ještě zítra do toho dát maximum, ale vývoj je takový, jaký je. Není to špatné, ale sakra, mohlo by to být lepší.